Číselný obor 0 až 100, počítání po desítkách, strana 1, cvičení 4. Přečteme si zadání. Příklad graficky znázorněte, porovnejte a napište odpověď. Jak zní slovní úloha? Panu Pokornému je 40 let, Strýčkovi Karlovi je 30 let kdo z nich je starší. Jdeme na to a jdeme to zkusit vypočítat. Pan pokorný. Pan pokorný, panu pokornému je 40 let. Zapíši 40 a budu se snažit o grafické znázornění. Tak tady máme graf 10, 20, 30, 40. Čáry jsou po 10. Tak Vezmu si pravítko a přímou čárou s názorním 40 let. Výborně. Tak, změním si pastelku a jdu na strýčka Karla. Strýčkovi Karlovi je 30 let. Tady máme tu informaci. Strýček Karel 30. A jdeme vyhledat na grafickém znázornění na grafu, takže jdeme skákat po deseti, 10, 20, 30. Takže tady zapíši 30 a znova pomocí pravítka přímou čárou vyznačíme 30. Tak. Vrátím se k tušce. A co mám porovnávat? Mám porovnávat věk pana Pokorného, 40 let, a věk strýčka Karla, 30. No a už jsme si dříve říkali, že když porovnáváme, tak se podíváme, které z těch čísel je více vpravo. A to je potom větší, čili 40 je více vpravo než 30. 40. Je větší než 30. No, a nyní můžeme odpovědět na otázku. Kdo z nich je starší? Takže 40 patří panu Pokornému, starší je pan Pokorný. Napíšeme odpověď. Na začátku věty velké písmeno. Star, star ší, měkké i, še je měkká souhláska, starší je pan, pan, tak pokorný, pozor, je to příjmení, tady máme napsáno velké p, po, Slyším n, tvrdé i ní je tvrdá slabika pokorný. Tak, pokorný tečka na konci věty. Znázornili jsme graficky, porovnali jsme, napsali jsme odpověď, máme vše, takže teď vám držím palce, abyste to také zvládli všechno dobře.